Stejně to je poezie. Pěť, Miši. Nahrazujeme green screen LEDkama, protože já si myslím, že tohleto by se ani jinak než tohle technologií dělat nedalo. Je to určitě budoucnost filmová. A natáčíme to v ateliéru dost ojedinělou technologií, ta není vyzkoušená, takže my jsme takový trošku průkopníci. Ty LEDky totiž vlastně, jak simulují to prostředí, tak svítí do toho vlaku, všechno se tam odráží, světlo tam prostě funguje hezky a kdyby to byl green screen, tak by to nešlo. A vzhledem tomu tempu, jak se to natáčí, tak točit opravdu v vlaku by taky bylo hodně nepraktický. Dělají se občas nějaký trikový scény, ale že by se dělala takhle kompletní celá scéna, čistě jenom z LEDek, tak to jsem ještě neviděl. Pláček, motoráček. Můžeme koukat z okýnka. Lepší jak televize. Všechno to funguje trošku jinak, než jsme mysleli. Ten stojící vagón, hejbání s vagónem, LEDka a hejbání, světelnost LEDky. Máme nachystaný klasický vlastně 360-kový video, vlastně v 8K, z toho prostředí, ve kterým jezdíme. Máme ho různě různý místa a to video je vlastně přeprojektovaný na tu LEDku, tak aby odpovídalo pohledu kamery. Je to stejný princip, jako jsou takový ty kresby na chodník, který z jednoho úhlu vypadají, jakože tam je díra, ale když se na to podíváte z boku, tak už je to prostě takový rozmázlý dlouhý flek. Tak vlastně stejný princip aplikujeme tady na tu LEDku. A k tomu, aby jsme to mohli takhle udělat, tak vlastně na kameře je trackovací zařízení, který sleduje odrazivý tečky na stropě a vypočítává vlastně svoji pozici ve 3D prostoru. Vůči vlaku, takže tady vlastně vidíme, kam se kamera dívá v našem 3D prostoru a tady vidíme ten záběr z kamery, vlastně, který tam pak je. A my když vlastně tady pak pustíme záběr, tak nám to jede. A do toho, protože to vlastně v reálném čase barvíme, tak máme možnost si to trochu přisvítit. Takže já vlastně můžu tady vzít nějakou barevnou korekci a takhle s ní třeba jezdit, nebo si dosvítit druhou stranu. Spousta možností. A my vlastně to jsou věci, co u klasický a postprodukce bychom dělali hodně těžko, to dosvětlování. Ty změny těch barev a kontrastů toho pozadí jsou věci, co se normálně jako v postprodukci dělají. Takže my se tady snažíme za pochodu s tím tak jako kroutit, aby jsme byli co nejméně vidět, aby o nás ideálně vůbec nevěděli, že tu jsme a aby mohli v klidu točit a byli v tom lese. Je potřeba, aby bylo všechno synchronní. Protože stejně jako když třeba když si namíříte telefon a natočíte tu LEDku, tak vám to bude jako blikat a rozjíždět se. A to je kvůli tomu, že my vlastně máme synchronizační puls, který synchronizuje všechny LEDky mezi sebou a ještě k tomu kameru, aby se nám exponoval snímek té kamery stejně a nebylo to zdvojený. Musí fungovat ten tracking, aby to bylo spolehlivý. A ten tracking je dělaný na velký otevřený haly a my ho tady používáme ve stísněném prostoru ve vlaku, takže opravdu jako na hraně. Vlastně všechno je tady technologicky úplně na hraně.